Čau vesledi, vítejte u novýho videa, tentokrát jsem tu tady s ovečkama, ano vidíte, je to neuvěřitelné, ale toto jsem tady dokázal udělat. Říkal jsem vám, že dlouho nebude díl a díl nebyl právě kvůli tomu, protože jsem to tady musel stavět a musel jsem na to plno věcí udělat, jinak na Facebooku byla nějaká fotka, kde jste mohli vidět, jak to tady zatím vypadá. Ano, a plno lidí, dva lidi se mě ptali. Co pak je tohle, co pak je tohle? Ano, tak vidíte, že tady mám ovce a teď se půjdeme kouknout na to, jak to vypadá vevnitř, jak tady je to pořád stejné. Ano, opravdu hodně mě to zabralo. Tady vidíte, že už jsem si udělal i nedr. Kamarád. Pryč s sebou. Fuj. Dáme option, sound trochu na 15. Jo, tak tady vidíte, že vlastně z netherbricku a z quartz bloku tady dělám tohle, tady jsem si dal nějaký bloky a toto je zatím má výzkumová místnost a tady už jsem si prostě připravil, chápete, plno věcí. Dobře, a dnes budeme zkoumat. Nebo aspoň jsem to chtěl udělat. Bože, já už mluvím jako Slovak. Teď jsem řekl ako. Ne, já nechci být. Ne, nemám nic proti Slovákům, ale nechci teď být. Nechci teď za sebe jako dělat tady Slováka. Jo, dobře. Tak. Takže Nitor, počkat. Jo, vlastně to bylo tamto takovýto světem, jasný, takže Zamysli se, kámo. Tam budeme asi potřebovat. Jak už mám plno surovin, mám jeden diamant, tady máte, mám nějaké enderperly. Tady jsem získal Heart of Fire, to máme z toho. Bože, z čeho? Jo, určitě něco toto. Z čeho to máš? Bohužel toto asi nebude. Ať je to něco, prosím. Ať je to něco z toho. Fuck. OK, kobolta můžeme zkusit dát. Já fakt mluvím jako Slovak. Teď jsem řekl ako, zase. Bože. To je jedno. To mám asi z toho, že jsem před chvíli koukal na Gogovo video. Takže se to dělá shift, jasně, shift. OK, takže se tam zkusíme dát takhle půlku tohohle koblu. Jo, a do komentů mě klidně můžete napsat, jaký byste chtěli strop, nebo jaký si myslíte, že by to mohl být strop. Rozhodně ho nebudu dělat ze žádné vlny, protože vlny už mám fakt pokrk a nechci, aby to tady bylo všechno jako je vlnový. Počkat, musíme něco, v čem je světlo. Dobře, zkusme tam dát něco, co všechno. Co mám tady? Jo, to nebude. Kůži. Taky ne. Taky ne. Co tohle? Taky ne. OK, jdeme probrat česky a zjistit, co se tam dá dát. Můžeme dát trochu toho, to by možná mohlo být i nadějné. Určitě redstone. Tak. Bože, já jsem. Takhle ten redstone teda určitě dávat nebudu, to jako. Jo, já to věděl. A já jsem myslel, že se nám ta poslední věc už ukáže. Že to zlato není. OK, takže z redstone už tam nebude nic. Ano, jinak teď mluvím slovensky. Bo teď nemluvím slovensky, ale
Bude díl, kde budu mluvit já slovensky a to a tri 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 bude mluvit po česky. Ano, ako to říkají, ne, ako to robí Slováci, ne, ako to hovorí Slováci, ano, tak to, tako, t, ako, sakru, já se v tom. Dobře. Ano, schválně ho budu nabádat, aby říkal, aby někdy prostě musel říct r. Ho chci strapnit. Co bychom tam ještě mohli dát? Zkusíme možná... Ne. Jo, obsidian. Ne, to je kravina pro boha, co by to mohlo být z obsidianu. Fakt. Fakt nevím. Torčky, co? Máme tady někde torčky? Dobře, takže si asi uděláme. Dřevo. Drevo. OK. Tady. Hopla, hopla, jinak dneska v noci, což je, bože, co je dneska za den, ano, středa, výborně, tak mě přibylo neuvěřitelně odběratelů, moc vám za to děkuju, už máme asi 405 videí odběratelů, co to teď točím, což je, bože, ať je to, yes, já jsem dobrý. Takže máme 400... I kámo, to si ze mě děláš srandu, no to fakt nezbylo. Což je dobrý. Jo, což je dobrý. Ne, opačně. A... Takže vám za to moc a moc a moc děkuju. A určitě teda bude. Počkat, kde máme ten, bude nějaký speciál za to, ale pořád nebude tak velký, jako kdybych měl 500 odběratelů, přece jenom 500 je pořád o něco větší. Ano, pořád tam, jo, jasné, to je super. Potentia. Lux, a jinak jste chtěli, abych vám ukazoval to, co vyrobím vždycky, co to umím, ano, takže... Také si asi v dnešním díle ukážeme, co umí toto aluminum, co jsem předtím vyrobil. Nitor, 4 Ignis, 6 toho a 4 Potentia, což znamená... Uhlí musíme najít. Kolikže? No, tak vezmeme klidně tolik. Redstone si vezmeme nějaký. A torčky ty si udělám. Tak. Tak. Bože, proč to pořád dávám takhle v obráceně? Takže dnešní díl vlastně bude jenom o tomto Towncraftě, ano, nebo pojmenujeme to normálně Towncraft. Počkat, teď nevím, jestli tam mělo být červené, nebo to, aby jsem tam nemusel dávat tolik věcí. Ufak. Hej, kámo, ne. Tak ty mě sereš vždycky, hrozně. Je, vy jste ho zabili? No, vy jste dobrý. No, sorry, kamo. Tak, nice. Napapinkejte se, všichni. Tak, ty jsi dobrý. Ty taky. Ten byl nějak slabý zrovna. Nebo aspoň nebylo tak těžký ho porazit. OK. Takže já se ještě jednou kouknu do toho Taumonomikonu, nebo jak se nám říká. 6 Lux, 4 Ignis a 4 ty, takže 6 tedlech, jedna torčka, předpokládám, že má jeden, ne. Shift, já si to pořád pletu. Jasně, což znamená, jeden takhle dáme stranou. 4 ty a 4 ty, že? Jeden má dvě, což znamená jedna, dva. A jedna, dva.
Ne, počkat, to vlastně bude stačit jenom takhle, super. Že 6 torček. Jo, jinak jsem si tady taky udělal takhle, tady máme zásobu kyblíků. Jsem myslel, že se mně s tím něco stalo. Tak, a jdeme. Pojď, bublej. Ještě nechceš? Jedna. Jo, jedna, dva. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobře. No, rovnou bychom si jich mohli udělat ve větším počtu, že jo. Jinak pro ty, co z vás neznají čarovnou Minecraft, tak tady rovnou můžete vidět, jak se dělají recepty. Ale já už jsem to hrál, takže to asi budu tak nějak jako odbývat, se dá říct. Dobře, tak si ještě uděláme další torče. Co znamená 1, 2 bych dal, 1, 2, 1, 2, to máme 6. A jo, vlastně, takže můžeme jenom takhle. Víc to nejde. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, jinak také někteří z vás se ptali, jestli bych nemohl udělat, jak stáhnout čarovnou Minecraft, tak já se jim omlouvám, ale neudělám to. Ale protože hlavně si myslím, že opravdu plno lidí už to i udělalo a tak dále. Dobře, teď ale vůbec nevím, kam to dát. Dobře, asi si to dáme takhle na naší chodbu tady. No to je pěkné. Ukáž. Pořád je noc. Ou, pořád je noc a je tam ten pitomý vlkodlak, nebo co to je. Pál pryč. Tak. Už je den? Ne, kamo, kamo, kamo. Hej, ty jsi... Abrakadabraka, simsala, bum. OK, chtěl jsem to dát takhle... Třeba... sem. To vypadá divně, ty. Ne. Ne! Fuck. Jedna, dva, tak. OK, dobře, tak to určitě nebude. Takhle to teda fakt nedám. Dobře, já bych si čekat. Koukneme, jaký bloky bychom tam mohli na to dát. To nějak bych to zkusil to. Jasně, chápu, počkat. Plot se dělá, jak se dělá plot. OK, to nějak vyzkoumáme. Nějak se na to kouknem. Už asi vím. No, snad nám to bude stačit. Myslím 3 a 3, že jo. Nějak tak. 3 a 3. Jasně. Tak a takhle bych si sem dal jeden. No tak. Krásně to teda rozhodně není asi. Nějakou lampičku si tady taky uděláme. Aspoň bych to mohl zkusit, jo. Tak. A teď tak, takže ještě jdeme pro dřevo. Dobře, a řekneme si, že až bude noc, tak skončíme tenhle díl. Na další se můžete těšit asi v sobotu, v pátek, nevím. Hop, hop. 3 a tak.
Aj ne. Ne, proč to dělá takhle pitomej plot? Počkat. Hej, proč se na to nemůžeš nějak normálně to? Vypadá hrozně debilně. Ano, toto je velmi pěkná lampa. Ne, vůbec. No, já to asi použiju, až uděláme nějak ten strop. Tak to nějak tak uděláme. Tak ale teď jsem vám aspoň ukázal. A vy určitě vidíte, že toto je světlo. Těm, co neznají červený Minecraft. Dobře, a půjdeme si ukázat tu druhou věc, kterou jsem teda dost dlouho nepoužíval. Myslím, že to slouží jako TNTčko. Aspoň si to myslím. Pokud si to dobře pamatuju, tak by to tak mělo být. Dobře. Ano. Ne, ne. Takže, že by to sloužilo, když takhle někoho vidím, tak když to po něm hodím, tak ho to... Že by to tak sloužilo? Ano, přesně tak. Nazdar. Škorpio nebyl by. Ale jak to, že jsem od něho nic nedostal? A dokonce to i dělá díry, takže úplné TNTčko. Dobře. Ne, já ztratil tady naši cestu. Počkat. Jenom dva, to nevystačí asi. Přesně. Ne, teď se mi proto zrovna nechce chodit. Jo, je to tady. Jeden. Jinak plánuju, tady na mapě si to ukážeme, ano, tady. Vidíte určitě teď všichni nahoře mapu a vidíte tam takovou tu savanu, že jo, nebo co to je. Tak přes tu savanu tady teď si udělat takový tunel a dostat se na to zelen a tam teprve bude to, co plánuju, co chci udělat a to bude obrovský hrad, opravdu obrovský. Dobře, šel bych si udělat kuši. Kuš. Chtěl jsem si ji udělat, ale teď musíme zjistit, jak se dělá. Já to tak nějak asi vím, akorát, že přece jenom si to zjistím. Tak. Ne, bože, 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 bože. Tak tady crossbow. OK, takže to chápu a to se dělá takhle. Jasně, co znamená, počkat. Crossbow, tak. Takže potřebujeme železo, rovnou do toho můžu dát tenhle luk, co myslíš? Nebo co myslíte, diváci, vážení? Ty co, sorry, kámo! Oh, fakt, já jsem si splet, sorry, no, tady máš, sorry. Radši to odložíme, jsem s tím nebezpečný. A... Jo, jasný, crossbow, tady. 4 ty, 1 luk. Což znamená 4 železa, 1, 2, 3, 4. To tam dáme. Golden apple to dám sem asi. 4 dále. Počkat, teď se teda koupneme 2 dřeva a 1 luk. Dřevo mi chybí. Hop. Tak a zase si nepamatuju, jak to bylo. 2, 2, tak, takže 1, 2 a 1, 2, 1, 2.
Že by to tak... Aha, už asi chápu, proč to nejde, protože ten luk je použitej. Ano, použitej je, chápeš to? Je to použitý kondom. Ne, ne. Tak. Já jsem si nechtěl to. Peříčko, já jsem to v poho. Tady mu můžu takhle udělat místo toho. No a vezmeme si ty čtyři. Bože, já tady nejsem na modlení. To jdu až po videu. Jsem se prozradil. Dobře, ale teď udělám střih, protože proč? OK. No, prostě to uděláme příště. Takže čus lidi, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, podpořte mě lajkem nebo odběrem, když už to znáte.